A všechno v jeden dech. Byl jsi v Běložku. Prosím tě, to je přece blinkačka. S Aziatkou? Huby. S Eskimočkou. Přižní zastávno, ať no, to ne. S Monikou i Pele. Co? Pracuje v knihovně na 96. Ty jsi spal s Eskimačkou? Ty jsi šel do knihovny. To ti nezbaští. Fajn. Dneska holka. Dokaž to, $10. Chceš do té knihovny zajít? Hned to? Jak vystoupíme z vlaku. Fajn. Jdeš taky? Ne, ten trafos si krytě nechám. Leo, nejsi. Nastávka, Peťo.